Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska máme pondělí a tak si budeme spolu povídat. V první řadě bych vám chtěl říct, že se nám snad podařilo zprovoznit opět telefony, došlo k nějaké závadě, takže na spojení mezi telefonem a tím vysílacím zařízením, tak se nám to snad podařilo dát dohromady, odpoledne nám to fungovalo. Takže doufám, že budete moci volat a že se uslyšíme a uslyšíte i vy mě. Takže to je velmi dobrá zpráva. Aspoň pro mě tedy, protože jsem rád, když mi můžete volat přímo do vysílání. Jako většina našich hostí samozřejmě také. Dneska jsme měli 27. listopadu a byl den stávek a protestů. Mě potěšilo, že protestovala většina odvětví, protestovali školy, protestovali mateřské školy, protestovali vysoké školy, střední školy, protestovali zdravotníci, protestovali učitelé, školství, protestovali státní úředníci. Dokonce se k protestu nebo ke stávce přihlásilo přes 90% zaměstnanců ministerstva vnitra Rakušana, pana Rakušana, abych nebyl pejorativní. Já jsem četl některá vyjádření z těch pracovníků ministerstva vnitra a řekli, že takovýhle, že už jsou tam někdy, někteří jsou tam přes několik ministrů, ještě od Chovance tam byli nějaký, a že takovýhle zmatek a takovéhle nátlaky nezažili za celou tu dobu svého působení a za několik ministrů vnitra. Takže se ukazuje, že tato vláda počínaje premiérem, který namísto toho, aby těm stávkujícím a protestujícím vysvětloval, co teda vláda hodlá udělat, tak vyhrožoval a oháněl se nějakým pochybným ratingem, které vydává Mezinárodní měnový fond. V první řadě si musíme uvědomit, co to je Mezinárodní měnový fond. Mezinárodní měnový fond vznikl jenom proto, že skupina bankéřů se rozhodla ovládat svět. Jak? No samozřejmě přes finance. Oni udělají takové podmínky, že ty země, které k tomu přistoupí, nemají šanci být bez dluhů. A ten Mezinárodní měnový fond je zadluží natolik, že ty země potom platí po celá desetiletí jenom úroky a úroky z úroků, aniž by snížili základní půjčku. Takový je systém Mezinárodního měnového fondu. Například Argentina dvakrát zkrachovala díky Mezinárodnímu měnovému fondu, který nařizoval, aby se totálně zničili, a přitom platili, poctivě platili ty úroky a úroky z prodlení a já nevím, co ještě. A takže jsem se dočetl, že nakonec oni zaplatili trojnásobek částky, kterou si půjčili, aniž by se ta částka o jedno peso snížila. To je Mezinárodní měnový fond. A jeho podružné organizace samozřejmě vydávají takzvané ratingy, hodnocení. No a tato vláda ničí obyvatelstvo této země, což je její úkol, ničí ekonomiku, což je její úkol, a proto ten rating se nám zvedá. Na to, že jsme v takovém srabu, jakém jsme, tak to je jenom a pouze vina této vlády. Znova říkám, nejsem příznivec, velký příznivcem Babiše. Nicméně, Babiš za jeho vlády, než přišel COVID, a k tomu se ještě dostanu, tak měl jako jediný premiér v posledních 20 letech, nebo snad na vůbec, měl přebytkový rozpočet. To se taky neříká. Přišel COVID, byl to celosvětový podvod na státy a všechny státy světa se musely zadlužit. Všechny státy světa, které, včetně Číny, včetně Ruska, všechny státy na to musely reagovat,
protože ten podvod byl tak sofistikovaný a tak masivní, že se zavíraly obchody, zavíraly se, v podstatě se utlumil vnitřní obchod. Lidi nesměli chodit v lockdowny a tak dále. Tahle ta vláda byla tehdy v opozici a já si moc dobře pamatuji, jak ta paní, opravdu velmi inteligentní paní, oni jsou tam sami inteligenti, teda mezi námi řečeno, ale tahle ta inteligentní paní, jmenuje se Olga Richterová, tehdy křičela v té sněmovně na premiéra Babiše, že to těm podnikatelům, ty kompenzace, že jsou málo, že musí přidat aspoň od 150-200% těm podnikatelům, protože jim znemožnili přeci výkon povolání a výkon své živnosti, a přitom musí platit nájmy a dál na další nutné poplatky. To řvala paní Richterová a přidávala se samozřejmě celá tehdejší takzvaná demokratická opozice, protože tam byla skutečná opozice, to bylo od SPD a to nebyla opozice. Tam tady ta pětikulka, to byla demokratická. A jako jeden muž řvali, že ta pomoc tomu Babišovi je to od Babiše, teda od vlády, těm podnikatelům je slabá. Proto tolika zadlužení. Tahle vláda nemá covid. Všude v Evropě, všude kolem nás v Evropě se už za rok a rok a půl maximálně ekonomiky vyrovnaly s propadem covidu a tato vláda nás zadlužuje mnohem víc, než nás zadlužoval v době celosvětového šílenství covidového Babiš. Teď to svádějí dokonce i na covid. Covid nebyl za tohle ty vlády. Tak to svádějí, pan premiér to svádí na válku na Ukrajině. Někdo je tady v České republice, kdo by mohl tvrdit, že Rakousko není demokratický stát, který je v Evropské unii? A přitom Rakousko neposlalo za jediný dolar neposlalo na Ukrajinu žádné zbraně. Za jediný dolar neposlalo zbraně. Neposílalo peníze na zbraně, na náboje a na zbrojení. Posílalo pouze a jen humanitární pomoc. Nikdo neřekne, že Rakousko je nedemokratická země. Ale Česká republika už teď dala na Ukrajinu zhruba necelé 2 miliardy korun. A na to si všechno půjčuje. Od Mezinárodní měnový fond tam tleská ruce. A to navíc další myšlenkový génius, paní Adamová Pekarová, prohlásila, že Česká republika je na nejlepší cestě přijmout euro a že do konce jejich volebního období to euro určitě v Česku zavede. Když se podíváte do historie, mnozí to máte v paměti, mnozí to máte někde založené v počítačích, když se přijímalo euro, všechny státy se v podstatě jim šla dolů ekonomika, ale hlavně byli okradeni lidi. Já si pamatuju v době, kdy se zavádělo euro do Německa, takže tam byly protesty, protože se jim tam automaticky zdražilo zboží. Takže se podívejme, co tahle vláda za 2 roky dokázala. Dokázala nás zadlužit, že už máme dluh přes pomalu 3 biliony korun. Dokázala tady vyprodukovat nejvyšší inflaci v Evropě. Dokázala tady vyprodukovat nejdražší ceny elektrické energie v Evropě a možná i na světě. Máme nejvyšší ceny v Evropské unii, druhé nejvyšší ceny Evropské unii plynu, ale paní Pekarová se hrdě bouchala do prsiček, že Česká republika se na 100% odstřihla od veškerých surovinových zdrojů toho zlého Ruska. A co jsem si dneska přečetl v mainstreamu? No samozřejmě, už tady nebylo odkud brát. Ty skapalněný ruský plyn, nám sem nestačí ty amici strašlivě předražený vozit. A tak se znova potichoučku, polehoučku, vážení, obnovily dodávky plynu z Ruska. Němci by řekli, výzda smöglich, jak je to možné? On to taky říkal
tankovým praporu Roman z Kamene. Malinkatej ďábel, jak je to možné? No protože jsme bez toho plynu bychom tady zmrzli a netopili, bychom nevařili bychom. Takže já jsem strašlivě moc přivítal, že tam ty protesty, ta stávka, že to bylo poměrně masové. Sice jsem četl, že to ani nezaplnilo staroměstský náměstí a tak dále. Za prvé je zima, za druhé je ošklivo. A za prvé a za druhé, oni ty spousta těch zařízení a lidí se ke stávce připojila pouze písemně a zůstali doma. Například jsem si tam přečetl jedna školka, tam někde na Moravě, tam napsala přípis, že se přidávají ke stávce, ale vzhledem k tomu, že rodiče musí buď do práce nebo na tu stávku, takže ty děti do té školky přijmuli, aby měli ty rodiče volné ruce. Přidali se k tomu také. To sami se k tomu přidali zdravotníci ve školách. Já jsem viděl video, určitě mnoho z vás to video na Facebooku vidělo taky. Nádherné video, jak tam byla třída plná dětí, ze všech tříd možná tam byly děti, protože tam byly různě veliký, různě starý. A na nádhernou melodii Jarka Nohavici, když mě brali za vojáka, tak tam zpívali svůj vlastní text, jak jim ničí tato fialová vláda školství, protože jim sbírá peníze. Takže prosím vás, jsem velmi rád, že ty protesty proběhly. Není pravda, že svrhne vládu, že ty protesty svrhnou vládu. Za prvé nevěřím panu Středulovi, protože to je Aspen Institute, takže se divím, že ty odbory ho tam ještě nechali. Nicméně i tento Aspen Instituták přislíbil, že když nebude vidět nic, žádné výsledky, že ty protesty budou pokračovat. A teďka si vezmeme jedna fakta. Do této vlády premiéra Nutelli tak byly tady tři vlády ODS. Václava Klause, Mirka Topolánka a Petra Nečase. Všechny tři vlády ODS nevydržely celé volební období. Ani Klaus, ani Topolánek, ani Nečas. Padly ty vlády. Vždycky následovali, jak v 98. U Klause, tak potom později u Topolánka a Nečase, předcházeli pádu vlády masivní devastace ekonomiky a hospodaření v České republice pod vládou ODS. Je to pro ní typické. Následovaly protesty, demonstrace, rozlobenost lidí a ty vlády padly. Ani pravdou je to, že ani jedna ta vláda, předešlá vláda ODS, tedy Václava Klause, Mirka Topolánka a Petra Nečase, nebyla tak bezostyšná, nebyla tak bez sebereflexe, jako je tato vláda neumětelů a poslušných mopslíků někoho za mořem a z Bruselu a ze Štrasburku, měli v tehdy ti premiéři přece jenom měli trošku cti v těle a tak to padlo. Já se bych si moc a moc přál, aby ta dnešní stávka, aby to pokračovalo. Aby to pokračovalo v daleko větším smyslu, v daleko větším rozsahu a tvrději, aby tato vláda těch bezostyšných nadutců, namyšlených hlupáků a zločinců, kteří by měli stát všichni před soudem, ne my za pořad starý 80 let, oni za devastaci České republiky, za devastaci českých lidí, oni by měli stát před soudem a oni by měli být odsouzeni. Jenomže to by muselo existovat právo, které tato vláda pošlapává snad nejvíc od roku 89. Byly tady protesty proti vládě od samého začátku, protože, co si budeme povídat, 89. rok v celém východním bloku vznikl za jedním účelově, plánovitě za jedním jediným cílem. Zničit, rozkrást a vydrancovat ty země. V 90. roce Česká republika měla aktivní mezinárodní saldo,
To znamená, že jsme měli víc pohledávek nežli závazků. Česky řešeno, měli jsme víc rozpůjčovaných peněz, než my jsme dlužili. Takže jsme měli aktivní saldo. Abo poměrně dost. Byly tady rozdělené rozpočty, byl tady, sice to bylo součástí rozpočtu, ale ty peníze byly odděleny. Penzijní fond, kde byly peníze, hovoří se o 3,5 miliardách, třech až půl miliardy, které byly na důchody. Já jsem kdysi četl od nějakého ekonoma, který není provládní, který je nezávislý, tak jsem četl, že ty lži o tom, že nebude na důchody, jsou opravdu jenom lži, protože z toho průběžného systému se to dá ufinancovat přinejmenším do roku 50, pokud by se potom nezměnila demografická křivka. A ovšem nesměly by se vyplácet dávky a sociální pomoc lidem, kteří tomuhle státu nedali nikdy ani korunu a jenom z něj cucají peníze, jak se může. A dokonce se pořádali ze začátku z Ukrajiny, z míst, kde byla válka vzdálená tisíce kilometrů, tak se pořádali rodinné zájezdy a vesnické zájezdy. Čtvrti tam celé jezdili sem ze zájezdy pro dávky. Vždycky sem přijeli, vzali si dávky a odjeli. A žili z našich peněz, z našich daní. Tohleto je naše vláda. Proto se protestuje. Četl jsem vyjádření nezávislé ekonomky, nechtějte na mě jména, já si ta jména nepamatuju, když si to nenapíšu, která tvrdila, že už polovina lidí žije pod hranicí chudoby uznanou Evropskou unií. Polovina lidí. Po balíčkách takzvaných úsporných, podle mě rozkrádání odíracích balíčků lidí, bude těch lidí 3/4 národa. Jsem rád, že se ty lidi zvedli. Jsem rád, že tam byly, zazněla snova, že v případě, že ta vláda nezačne vládnout pro lidi, ale proti lidem, že budou ty protesty pokračovat. Moc bych si přál, aby nebyla porušená tradice a ODSky vláda už po čtvrté padla. Moc bych si to přál. A pak bych přál Andreji Babišovi, aby přestal mít hlavu v oblacích, aby přestal snít o koalici s ODS, protože to by byl podle slov bývalého prezidenta Klause kočkopes. Protože teď, když sledujete slova Andreje Babiše, tak on má v podstatě sociálně dobré názory. Tak by se měl spojit se stranou, která má také dobrý sociální program. Ovšem je tam to neštěstí, od kterého je to všechno rozbíjeno. A to je, že Andrej Babiš zásadně odmítá referendum, pročež SPD to má jako základní kámen. Přímá demokracie. Takže to je jenom k tomu, co se tady dneska dělo. Sledoval jsem to, byl jsem velmi rád. Andrej Babiš by měl upozornit pana premiéra Fialu, anebo Tomio Okamura, já nevím, jestli to neříkali, aby si přečetl za německý tisk a nikoli v tisk z bývalého východního Německa, Ostmark, tedy DDR, ale z bývalého západního Německa, kde nás tamnější novináři renomovaných mainstreamových novin označují Českou republiku za nemocného muže Evropy. My jsme nejvíce nemocná země, myslím, ekonomicky v Evropě. Vůbec se nedivím, že Češi, kteří žijí blízko polských hranic, takže jezdí do Polska nakupovat, i když se tam Poláci samozřejmě tomu brání. Nevím ale, proč se tomu brání, protože oni tam mají toho zboží dostatek a že by tam Češi vykupovali něco, jsem nikde nečetl, že by totálně vykoupili nějaký obchody. Takže se tomu brání tím, že tam propichoval nějaký šílenec ty gumy. Teďka jsem se dočetl, že snad ho měli chytit a předat policii, tak uvidím, jestli se to přestane dít. Ale začali se o to zajímat polští investigativní novináři. A takže si udělali
takový zkušební nákup v polském Lidlu, prosím, kde si koupili chleba, housky nebo rohlíky, máslo, nějaké maso a tadyhle ty věci. A totéž naprosto stejné pivo, a taky tam koupili flašku vodky, naprosto stejný nákup jeli udělat do Lidlu v České republice. A byli zhrozeni cenami. Spočítali to a napsali, že se vůbec nediví Čechům, že jezdí nakupovat do Polska nebo do Německa nebo do Rakouska, to podle toho, který je ta země blíž, protože ten naprosto stejný nákup, vážení, byl v Polsku o 70% lacinější. To znamená, že české ceny v tom Lidlu, protože se jednalo o Lidl, byly o 70% vyšší ten nákup, nežli v tom polském Lidlu. Je to jeden řetězec a takový rozdíl. Proč asi? Protože moravěckého vláda Právo a spravedlnost, PiS, která sice teď vyhrála polské volby, ale děje se tam přesně to, co se dělo tady, že se spojují všichni proti Babišovi, tak se tam všichni ty spojují proti Právu a spravedlnosti, tak ti dělali věci, že nařídili třeba podnikům, řetězcům výši marže. Byly tam uzákoněná, že můžou mít marži takovou a takovou, nesmí překročit. A hlídalo se to. Kvůli zvyšujícím se cenám potravin, kvůli energiím, zase uměle vyprovokovaným Evropskou unii, Evropskou lipskou burzou, tak zrušili DPH na potraviny, základní potraviny a pohonné hmoty. Ty pohonné hmoty, to pomohlo samozřejmě obyčejným lidem, ale především to pomohlo dopravcům, kteří nemuseli enormně zvyšovat své ceny za kilometr a tím pádem nemuseli ti obchodníci zvyšovat své ceny, protože jim to neúčtovali ty dopravci tak vysoko. A ti Poláci teďka si to zvolili tak, že ten moravěcký to strana PiS pravděpodobně nezestaví vládu a bude jí sestavovat pravděpodobně, jak si to nepřál, ale pravděpodobně Donald Tusk, což je bruselský vlez do prdelista až na půdu. A já si teď zkusím zavěštit, nebo jak říkal ex-prezident Zeman, zaprognózovat, že jakmile se premiérem stane Donald Tusk, velice z krátké době jim ty ceny poletí tak nahoru, jako u nás, do té výše, protože tohle to je nařízený Mezinárodního měnového fondu, Evropské bance pro rozvoj a Evropskou komisí. Takže Poláci spláčou nad vejdělkem, jako jsme my před 2 lety splakali těmito volbami. Další věc, kterou bych vám chtěl říct. Není to tak dávno. 24. listopadu, to znamená před 3 dny, 5 zemí Evropské unie, poslouchejte dobře a pozorně, Německo, Francie, Španělsko, Itálie a Holandsko, slavnostně ohlásilo do světa, že od 1. prosince 2023 nebudou jejich občané k 15-denní, to znamená k 15-denní turistické návštěvě Číny potřebovat žádné vízum. 12. listopadu slavnostně vytroubila lucemburská státní média, že z místního malého letiště Findel, na kterém se ještě nastupuje do letadel z autobusů, budou 1. prosince zahájeny přímé lety do Číny. Do Číny se po zrušení letů způsobených pandemií, vymyšlenou pandemií COVID, opět létá takřka ze všech významných letišť Evropy s výjimkou letiště Václava Havla, ale já tomu říkám letiště Ruzině. Lucemburské letiště Findel, jenom pro zajímavost, odbavilo před pandemií 4 miliony pasažérů, pražské letiště 18 milionů pasažérů před pandemií. Přesto se nyní z toho menšího letiště Findel létá do Číny a z Prahy ne, protože my z Prahy přeci
tam nesmíme lítat. Žádný vysoký lucemburský politik nemusel v Číně žebrat, jako nechal, jako před pár dny Fiala, aby se linka zprovoznila. Letecké linky z Evropy do Číny a zrušená víza pro vstup do Číny pro občany vybraných zemí Evropské unie jsou jenom vrcholem ledovce, jak hluboko se česko-čínské vztahy propadly a čí zásluhou. No samozřejmě české vlády a pirátů hlavně. Díky řádění Pekarové Adamové Stop 09 vystrčila se ODS a pirátů Lipavského, Bartoše a Hřiba. Takže samozřejmě je to zase jenom naše vina. Co se týče těch vysokých cen energií, proč budeme mít o 71% vyšší cenu elektrické energie za ty silové přenosy? No, protože se Fialová vláda rozhodla, že nebude platit ty nesmyslné platby fotovoltaickým baronům, který díky Bursíkovi, ministr tehdy životního prostředí, měl by za to stát před soudem, se podepsala s republikou smlouva na 30 let. Ty takhle vysoký platby. A jak tady u mě v rádiu před časem říkal energetický odborník Vladimír Štěpán, tak to bude znamenat nárůst cen energií pro konečného odběratele, to znamená pro nás, pro všechny, o 30%. Jo, protože tam ty ostatní složky to rozmělní, ale ta silová elektřina se zvedne 81%. Ohlásil to energetický regulační úřad. A teď další věc. 1. listopadu premiér Fiala po jednání se šéfem koncernu Volkswagen oznámil, že se ta gigafactory, který tady chtěli postavit Němci, že se to stavět nebude. Protože Němci tady nebudou stavět, když máme nejdražší energii v Evropě. A navíc dokonce se uvažuje, že se zastaví výroba v mladoboleslavské Škodovce. Zatím jede. Ve čtvrtek 2. listopadu se v Pekingu setkal poradce premiéra Fialy pro národní bezpečnost, jmenuje se Pojar, a šéf tajné služby Posolda s nejvyšším představitelem Číny pro zahraniční politiku Wang Yi, a Čína výslovně oficiálně uvedla, že schůzka se konala na naléhavou žádost české strany. Čínská média o schůzce spekulovala, že na schůzce Češi žadonili, aby Peking zase obnovil lety do Prahy, které jsou pozastaveny z důvodu návštěv českých protičínských politiků nad Tchaj-wanu, a proto, že Češi souhlasili a že budou zase už podporovat politiku jedné Číny, jak konec konců zní charta OSN. Česká vláda tu schůzku ani neoznámila, ani nekomentovala. Takže jenom to mým od Tomia Okamury. Ještě v roce 2019, a potvrdí vám to Tomio Okamura, až tady bude v prosinci, myslím, že 20. nebo 19. prosince tady bude, že v roce 2019, tedy před covidem, přiletělo do Prahy 600 tisíc čínských a 500 tisíc ruských turistů, kteří představovali díky své mnohem vyšší denní útratě zlatý důl pro české hotely, restaurace a jejich zaměstnance. Číňané po covidu opět míří masivně do Evropy, ale už ne do České republiky, protože oni jsou vlastenci. A oni nebudou jezdit do země, která na ně kydá kýblek špíny. Takže ti západní politici si museli mnout ruce, když tam lítla Pekarová a předtím vystrčil, který se prohlašoval za Tchajvance a hrál si tak na giganta světové politiky Johna Fitzgeralda Kennedyho, který řekl, když byla problém berlínské zdi a začátek studené války, tak řekl pro Berlíňany, že je s nima, a tak řekl tu slavnou větu Ich bin ein Berliner. Takže, prosím vás, tady to vidíme, jak ty naši hlupáci, škodí, záměrně škodí České republice. Pekarová Adamová vystrčil tvrdili a bouchali se do prsiček,
že s Chajvanem to je velký obchod, protože od něj bereme hodně a je to výborné politické vztahy. Takže se měli stavět velká fabrika, ale představte si, ta fabrika na ty čipy se nebude stavět v té naší České republice, kde máme druhého nejvyššího ústavního činitele vystrčila Tchajvance, ale bude se to stavět o 30-40 kilometrů dál na západ, nebo na severozápad, poblíž Drážďan. A co řekla ta duševní gigantka Pekarová? No Česká republika na tom přece také vydělá, když je to jenom 30 kilometrů od hranic. Chápete to myšlení těchto lidí? Já teda ne. Takže, vážení, je to opravdu je na místě ten protest proti této vládě. A ještě jednu věc bych se s vámi rád popovídal. O jedné věci. O tom covidu. Protože už jsem zase četl na mainstreamu, covid útočí minulý týden, dneska máme pondělí, to bylo nějak ve středu, ve čtvrtek, jsem četl, že už je 3242, to číslo jsem si napsal, hospitalizovaných s covidem a že je nutno a je potřeba, aby se opět rozdělo očkování proti covidu, protože je to už jiný kmen a musí to očkování muselo být upraveno a tak dále a tak dále. A teď se podívejme, teďka nechci mluvit o tom covidu, teďka chci mluvit o mentalitě. Slovani jsou od nepaměti rebelující národnost. Od nepaměti, od historické doby Slovani vždycky byli rebelové. Podívejte se zatím, co třeba v Itálii je proočkovaných přes 90% lidí. V České republice, která je nejvíc při zdi srážská, tak asi 64%, ale vedle na Slovensku jenom 47%, protože Slováci jsou daleko, daleko větší rebelové, než jsme my. To je ta klasická česká knedlíková kultura, že se nechávají očkovat, aby mohli jet na lyže, aby mohli jet tamhle, aby mohli chodit na pivo, ale přesto jsme měli jenom přes 60%. A Italové, poslušní, zblblí, stejně jako Němci, měli snad 92%. A taky ty lidi, kteří nebyli očkovaní, tak byli takovým způsobem diskriminovaní, že to připomínalo diskriminaci Židů v Německu od roku 1933, od doby nástupu Hitlera k moci. Oni nesměli třeba jít na poštu, oni nesměli jít do banky, oni nesměli do supermarketů. Zkrátka ty lidi byli nuceni se oočkovat. A já jsem potom přečet s růzou, že se italský ministr zdravotnictví, že se divil, že najednou tady má nárůst úmrtí, který tu přirozenou křivku výrazně zvedá. To je přesně ono. Přesně ono. Češi, Slováci ještě líp, klobouk dolů před nimi, totiž nejsou ovce. Češi jsou větší ovce, ale přece jenom nejsou takové ovce, jako ty státy na západ od nás. Ty si říkali, no doprčice práce vždyť nám dřív, akor nám starším, říkali. Já si pamatuju, to řeknu na příkladu. Já si pamatuju, když jsem chodil na základní školu, tak tam chodili ty dorostoví lékaři, ty dětští lékaři nás očkovat proti různým těm chorobám a já nevím všemu. Vždycky se nás ptali, zdali nejsme nastydlí, zdali nemáme kašel, zdali nemáme rýmu, anebo zdali nemáme zvýšenou teplotu. A ty děti, které řekly, ano, já mám kašel a rýmu, ale jako na nemocení, na marodění to není, tak ho neočkovali. Protože já si to pamatuju, a každý ze starších lidí si to musí pamatovat taky. Protože se očkovalo vakcínou preventivně a v době, kdy člověk byl zdravý. Jakmile byl nemocný, tak se neočkovalo, nesmělo se očkovat, protože to bylo proti systémové a bylo to proti těm zásadám zdravého očkování, vakcinace. A každý normální člověk, který toto zažil, si musel říct, no přece teď, když je rozjetej covid, tak se nenechám očkovat vakcínou,
která se má dávat předem. Dobře, někteří lidé si říkali, já jsem covid neměl, takže já se nechám ovočkovat a nedostanu ho. Prdlajs. Většina těch lidí, kteří se nechali očkovat, aniž by předtím covid dostali, tak ho chytili. Znám ve svém okolí známých několik takových lidí, kteří podlehli tomu vábení, hlavně kvůli cestování a lyžím tehdy, a dostali ten covid. A někteří z nich na tom jsou opravdu, opravdu velmi zle. A tohleto si ti lidi, kteří se nenechali očkovat, museli říct. Já si pamatuju, že když se začalo očkovat proti chřipce, tak můj kamarád, praktický lékař, ke kterému chodím 40 let, už teďka je taky v důchodu, bude pomalu končit, nevím, kam budu chodit, tak ten mi vyprávěl, jak je to s tím očkováním proti chřipce. On mi říkal, podívej se, ta chřipka, která přijde a udělá tu epidemii, tak ta už se nikdy ten kmen nevrátí. Ten kmen zmutuje, je tam úplně jiný kmen, který přijde příští rok. Ale ta vakcína proti chřipce se dělá z té chřipky, která už byla. Takže se odhaduje takzvaným sofistickým odhadem, jak by se ten virus mohl mutovat. Úspěšnost je 13%. 13%. To znamená, že ze 13% se trefí do té vakcíny, ale většina těch lidí to stejně dostane. Takže je nesmysl se nechávat očkovat proti chřipce. A příklad další. Zase nikdy se nemělo očkovat proti chřipce v době, kdy člověk tu chřipku měl. Stalo se to jednomu známému, že ta doktorka, co zvěří, jestli z toho mají prachy, to nevím, zkrátka on tam, a on to byl takový jednodušší člověk, a on říkal, oni ty doktoři to vědí, byl varován, aby nechodil se dávat očkovat proti chřipce, když jí má slabší. Ne, nedbal, byl to takový starší člověk, který oni tomu vědí, rozumí líp. No dostal tu injekci a málem ho to stalo život. Dostal takovou, tak těžkou chřipku, že k němu jezdila pohotovost. A s tou vakcínou to bylo to samé. To nebyla žádná vakcína. Ale já jsem chtěl hovořit o tom, proč ty Slovani se na rozdíl od anglosasů a vůbec románských národů, západních národů, nechávali mnohem méně očkovat než oni ty národy. Protože my jsme vždycky byli rebelové a my, na rozdíl od Germánů, se ptáme proč a nač a jak je to a proč to je. Když to ti, je to Befel, tak jdou a poslechnou. Italové to též. Navíc tam to bylo opravdu drastické opatření. Ale proto anglosasové záměrně chtějí likvidovat Slovany už víc než 1000 let, vážení. Tehdy Karel Veliký prohlásil, velký král Francie, prohlásil, že se musí ty slovanské kmeny na kraji jeho východu nebo jeho říše, to ještě nebylo rozdělený, byla franská říše, takže se musí podrobit, protože se odpírají podrobit dobrovolně, takže je musíme porazit. Ono se jim to nepovedlo. A byly tam sídavé úspěchy, ale většinou jsme se ubránili. Proto to takhle je, protože Češi proto jsou tak nenávidění. Proto Hitler chtěl likvidovat a likvidoval slovanstvo. Já dodnes nechápu, je mi pomalu 75 let, v březnu mi bude 75, a o druhou světovou válku se hodně zajímám z historického hlediska. A dodnes nechápu, proč za 6 milionů Židů to byla genocida. Později se teprve přijal název holokaust. Za té války se tomu tak neříkalo, to až později. Bylo to strašlivé, 6 milionů. Ale proč se nikde nehovořilo a nehovoří o tom, že Hitler záměrně na východě prováděl genocidu Slovanů? 27 milionů Slovanů vybil. A nikde se neříká, že to byla nacistická německá genocida Slovanů. Proč? Když se podívejme, co měl v konečném řešení Heydrich za plán s námi tady. Ty, kteří byli namíchani arizovat inteligenci a zlikvidovat,
a tu inteligenční část zlikvidovat, část těch dělníků postali nechat na práci, kteří byli tak hloupí, že by se nechali germanizovat, a ten zbytek chtěl vyhnat někam na Sibiř, kde by dělali do úmrtí, do smrti, někde na Sibiři, pro Němce, protože počítali, že to ovládnou, a nebo dokonce tam byli někteří šílenci, kteří je chtěli vyslat na Madagaskar. Ale o genocidě se nemluví. A to je ten rozdíl. Proč Slovani se nechali v průměru mnohem méně percentuálně očkovat, protože mají ten svůj selský zdravý rozum. Ale nemají ho natolik, aby nedělali tragické omily, jako tím, že umožnili ve volbách v roce 2021 vládnutí této zločinecké pětidemolice, která nás ničí takovým způsobem, až se tomu na tom západě ty politici diví, že si to necháme líbit. V tom, myslím, že to napsali v Allgemeine Zeitung, ale nejsem si tím jistý, možná by to věděl Zdeněk Chytra přesněji, tak tam napsali, že Česko je nemocný muž Evropy, a přitom tam ještě napsali, že lidé drží pusu a krok a vůbec proti tomu svýmu odírání nic nedělají. Proto jsem rád, že se dnes český národ ozval. Měl se ozvat mnohem víc. Mělo tam být 1 milion lidí, 2 miliony lidí. Protože ty 2 miliony lidí budou mít veliké problémy po novém roce, až začnou platit ty odírací balíčky. Až se začne platit všechno, co se bude platit. A oni jsou tak bezostyšní, že ještě řekne ten premiér, uhladí si tu patku z nastřílených vlasů, protože předtím měl nějaký krátký vlasy dřív. A tak ji tu asi má jenom pro to, aby vypadal líp. Já nevím. A ten si řekne, no je vidět, že sice je nám hůř, ale je vidět, že to děláme dobře, protože máme lepší rating. Nejvíte, který nejlepší rating měl před nějakým časem? Řecko, když přistoupilo na to, než zkrachoval jejich rozpočet, že budou muset dostát závazku německých loděnic a koupit ty donucené, objednané a zaplatit válečné lodě, které si museli Řekové v rámci NATO koupit. Oni to chtěli zrušit a oni jim to zakázali a došlo to tak daleko, že se tam za sebe vraždovali důchodci, protože se nemohli uživit, ale rating měli lepší. Vždycky, když je ožebračován občan, člověk, zvedá se rating vlády, protože cíl všech globalizátorů je totálně zrušit, zničit národní státy střední a východní Evropy, nechat vymřít obyvatelstvo tím přirozeným způsobem, žádný vraždy, nic, ne, přirozeným způsobem, tím, že se udělají takové podmínky pro mladé lidi, že nebudou mít kde bydlet, nebudou se moc pořádně uživit na to, aby založili rodinu. Udělají to tak, že to dítě bude tak drahé, že si to ty lidi nebudou moci dovolit. A samozřejmě tím bude ubývat národ. No a to se bude nahrazovat těmi, co sem přichází. Už teďka jsem někde četl, že sem budeme muset pozvat dělníky Filipínce a teďka ještě nevím které, ještě jeden národ to bylo, protože jsou tady profese, kterou Češi nechtějí dělat. Ono to je trochu jinak, to je zase jenom účelová lež mainstreamu. Oni totiž tyhle zahraniční dělníky, tak oni jsou lacinější. Za českého dělníka musí zaměstnavatel platit sociální a zdravotní pojištění. Část mu to strhávají, tomu hrubé mzdy mu část na tohle to strhávají a na daně samozřejmě, příjmu. Ale část těch sociálních poplatků a zdravotních musí platit zaměstnavatel. A tím se mu prodražuje pracovní síla. Zatímco když sem přijdou ty Ausländři, ty cizinci, tak ti
tady dělají zaprvé za minimální mzdu, protože je pořád vyšší než tam u nich. A za druhý, ty firmy za ně nemusí platit ty povinné kvóty na sociální a zdravotní pojištění. Když chtějí, ty lidi se můžou pojistit u své agentury, která jim to zařizuje. A aby to na těch firmách nebylo, tak si je najímají tyhle ty zahraniční dělníky nikoli přímo, ale přes agentury. Takže jestliže se někde objeví nějaký právní problém, zaměstnavatel, a většinou to bývají zahraniční řetězce, teď už tady máme skoro všechno prodané, tak si umejou ruce jak Pilát u kréda a nechají to spadnout na ty agentury. A ta agentura, když se zjistí, že tam dělalo podvody, no tak se jednoduše rozpustí, ti pracovníci zmizí, Bůh ví kde, Bůh ví jak, se rozpustí, ztratí, za nějaký čas si založí jinou agenturu pod jiným jménem a jede se na novo. To je ten důvod, proč ty firmy sahají po těch cizincích. Já nemám rád moc IKEA. Nicméně jsou některé věci, které tam musíte koupit. A já jsem se tam jednou dal do řeči s paní, která tam v té jídelně, která tam uklízela to špinavý nádobí a ty táce a takový, teďka už to mají automaticky udělané na pásech, ale dřív to ta ženská sbírala, odvážela. No byla to Ukrajinka. Tak jsem se jí ptal, s kým má smlouvu pracovní. No s agenturou. S agenturou. To znamená, že IKEA jí dává, má malou mzdu a nic víc. A tak, protože tady máme většinu zahraničních firm, tak je to se všemi. Proto oni tvrdí, že je tady málo pracovní síly. Oni totiž nechtějí českou pracovní sílu, protože je pro ně příliš drahá. Tak, vážení, zase jsem se rozpovídal, chtěl jsem vám toho říci více, ale tady mám ještě jednu záležitost, kterou si musíte poslechnout. Co mi teďka poslal jeden SPďák z Třebíče. Pan premiér Fiala v roce 2019, to byl v opozici, kdy spolu s Martinem Baxou přišel podpořit stávkující učitele. Tehdy Fiala tvrdil, že bez dobře placených učitelů nebude moci školství fungovat a požadoval zvýšení platu učitelů na 150%. Takže, tady píše posluchač Jiří z SPD Třebíč, tak co, pane premiére, zase vás ta minulost doběhla? Zvýšíte učitelům platy na 150%? Slíbíte slib? Bez dobře placených učitelů přece školství nebude fungovat. A ono to není ještě takhle docela. Oni jim slíbili, a tady vidím fotku z toho roku 2019, jak tam ten Fiala stojí s tou cedulí učitelům 150% průměrného platu. Ale to ještě jim neřekli, že oni to teďka, jim slíbili 130%, ale z toho minulého propočtu, před tím, co jim přidával Babiš, z toho minulého. Takže v podstatě ti učitelé zůstanou na svým, že jim přidají pár halířů. Proto a nejhůř na tom budou pracovníci nepedagogičtí ve školách. Umíte si představit školu, kde by nebyl školník, školní jídelnu, kde by nebyli kuchaři, školu, kde by nebyly uklízečky. Ti všichni na tom budou od nového roku. A při tom balíčku, který na ně dopadne taky, ale ty na tom budou nejhůř. O tom zpívali taky ty děti. Tak, vážení, já děkuju Jiřímu do Třebíče, je to zajímavý. A teď se podívám na nějaké SMSky. Znovu říkám, fungoval už mi telefon, odpoledne jsem to spravoval, tak se mi to snad podařilo. Takže po přestávce můžete i volat. Dobrý večer. Polští novináři, jenom hned mi to zmizelo zase. Ježíš, tady. Dobrý večer. Polští novináři zvládli porovnání cen v supermarketech u nich a v Česku lépe než premiér Nutella v Německu. Ale třeba jej mají plné zuby i jeho marketéři a snaží se ho odstřelit, neboť si i oni uvědomují vážnost situace. Jestli se ta banda diletantů bude držet až do roku 2025,
takto potěš pámu, píše Jirka. Já, víte, takhle vám to řeknu, Jirko. Já si přeju od prvního dne, kdy tato vláda se vyprofilovala po volbách, tak si od prvního dne přeju, aby byla odtamtud vymetena. Protože jsem to věděl dopředu a říkal jsem to tady v rádiu, co nás bude čekat. Pravda je ještě horší, než jsem si dokázal představit. Každý den, který tato vláda vládne, přináší České republice neskutečné finanční škody, ale i morální škody a lidské škody. Protože člověk, který nemůže žít, nedovolí mu žít důstojným životem, tak má psychické problémy. Nedávno jsem se dočetl, že tolik lidí, co teď vyhledává pomoc psychiatru, psychologů, nikdy v České republice nebylo, protože ti lidé mají těžký život. A po novém roce bude ještě těžší. Proto bych si přál, aby skutečně tato vláda šla do kytek. Ale když jsem se bavil s lidmi, kteří by to měli nahradit, tak ty mi říkali, to, co tady tato vláda udělala za 2 roky, se bude napravovat 30 let a bude to velmi těžké. To znamená, že jestliže tady budou ještě 2 roky do toho roku 25, tak potěš pánbu se všemi Čechy. Tak vážení přátelé, první hodinu máme pryč, takže my si dáme 4 hodinky přestávku a pak už se budu věnovat pouze vašim SMS-kám a pouze vašim telefonátům. Pokud mi to bude fungovat a já věřím, že to fungovat bude. Takže ve 4:15 se budu těšit opět naslyšenou. Je po přestávce a já jsem musel tuhletu nádhernou písničku sourozenců Urlichových zavřít, ale nepřijdete o ní, já ji pustím na konec dnešního pořadu, protože to je moc pravdivá píseň. Tak já se okamžitě dostávám k vašim SMS-kám a jedeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes 27. listopadu začal týden do 3. prosince, kdy nemáme chodit do prodejných nadnárodních řetězců. Má jim klesnout zisk a pak snad by mohli zlevnit. Já to dodržím. Zdraví Michal 62. Pane Michale, já jsem to taky četl. Souhlasím s tím s jednou jedinou poznámkou. Jak to mají dělat lidi jako my, když tady žádnou jinou prodejnu nemáme a nemůžeme vydržet bez chleba, bez pečiva celý týden, protože dneska, co dělají za pečivo, tak to je, to nevydrží ani 3 dny a je to k nejídlu. Jo. Takže, ale jinak se ty velký nákupy dělat nebudeme. Tak vemu teď telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, slyšíte mě? Já vás slyším a vy mě? No, já vás taky slyším, to jsem ráda. Tak povídejte. Protože jsem se ve čtvrtek nedovolala. Protože mi to nešlo. Já chci jenom říct o tom očkování. My jsme tady taky mohli, já volám z Německa, aby posluchače věděli, a to není pravda, že jsme nikam nemohli. Jako tady je spoustu lidí taky neočkovaných a co jsem ve východním Německu je nejméně očkovaných lidí, ještě méně očkovaných lidí je v Rumunsku a v Africe a Cikáni jsou nejméně očkovaný. To jsem jenom chtěla říct. To je jenom, abych to dala tak, jako, jak to je. Já vím, že 1 milion Čechů je po 4. očkovaných. To jsem se tady přečetla, ale to se nebem hádat. Vy jste ve čtvrtek měl takovýho hosta a já jsem chtěla zavolat a chtěla jsem mu říct, že má stejný názor jako já, že chtějí, aby byly na všechno jenom koncerny, to znamená jedna firma na oblečení, jedna firma na jídlo, jedna firma na to, jedna firma na to. A bohužel jsem se nedovolala, jenom vám chci říct, že to je plán, to byl už dávno plán a my musíme tu korona pomoc platit zpátky a co si myslíte, jestli ty malé firmy ty peníze už dávno nemají, to znamená, že
ty malé firmy budou pryč. Jinak to, co tady říkáte, tak už jsem před 10 lety říkal v pořadech, kdy jsem nastíňoval plány nového světového řádu pro následujících 20 let. A přesně se to plní, takže tohle, to, co tady říkáte, jedna firma, to znamená ovládnutí koncerny, naprosto 100% trh, tak to je v plánu nového světového řádu na ovládnutí světa a tohle to tady říkám už 10 let. Já vím, pane Kapale, ale já chci jenom říct Čechům, aby si nemysleli, že když dostali tu pomoc, že ji nebudou muset vracet, aby to věděli, ať si budou spravit boty nebo někdo, že tam nikdo nebude. Protože ty lidi, když dostali nějakou pomoc a budou muset vracet, tak ji nebudou mít, no tak firma bude pryč. Tak to bylo celkem jasný taky, jo. Tak jo, díky za zavolání. Jo, tak já taky děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak jdeme dál na SMSky. Tak tady. Dobrý večer, pane Kapale, s vaším dnešním hodnocením situace se Plzně ztotožňují. Vítám i dnešní stávku a angažovanost lidí. Pevně věřím, že fialová sebranka dostojí tradici modrých fóglů a vyletí předčasně ze svých destruktivních hnízd. Držme spolu a nedejme se. Jinak kromě Filipínců jsou žádaní i Mongolci. Ano, děkuji. Mongolci. S pozdravem všeho dobrého a stále zdraví přeje Jiří Lankmajer. Máte pravdu, já jsem si na ty Mongolce nemohl vzpomenout. Ano, Filipínci a Mongolci, ano. Děkuji moc. Víte, já to řeknu si takhle. Já jsem se setkal, včera jsem mluvil s jedním známým, který mi říkal, musí se spojovat. Ano, já to beru ale trošičku z jiného hlediska. Jestli se tady, jsem se do tom dočetl někde na Alternativě, že se spojili 3 nebo 4 takové ty pidi strany, které mají dohromady, já nevím, 20 členů a myslí si, že proniknou do sněmovny, jako že se spojili vlastenecké strany a tak dále. Prosím vás, nikam neproniknou, ničemu nepomohou, naopak jedině rozdrobí tu scénu přesně tak, jako se to stalo v roce 2021. A vzhledem k tomu, jak nám tady paní Pekarová Adamová vyhrožovala u té televizní redaktorky, když se jí ptala, že má TOP 09 minimální podporu preferencí, tak jak chtějí vyhrát vládní strany volby v roce 2025. A ona říká, no především prosadíme korespondenční hlasování. A to my prosadíme, protože máme 108, i když tam budeme nocovat v té sněmovně. No co tím řekla? No samozřejmě, my ty volby zmanipulujeme, my je sfalšujeme. A ještě jednu věc jsem si teď vzpomněl. V Holandsku nebo v Nizozemsku, že Holanděni jsou jenom jedna národnost, tak v Nizozemsku byl Gert Wilders a jeho strana řadu let v útlumu. Až byl naposledy, byl trošičku před, v roce 2019, byl na vrcholu, byl hodně slyšet, hodně vidět a pak jako se tam začal trošičku ztrácet. Dneska vyhrál volby a přesto jsem se dočetl, že mu zmanipulovali i v Nizozemsku volby tak, že té jeho straně, myslím, že se jmenovala PPV, tomu Gertu Wildersovi, sebrali několik procentních bodů, aby mu snížili počet mandátů a hlavně, že, protože tam to bylo masivní volení této strany vlastenecké, ale hlavně snižovali, to znamená okrádali o hlasy a tím pádem o mandáty všechny menší strany, se kterými by Gert Wilders mohl koalovat, teda se kterými by se mohl spojit. No samozřejmě bylo to proto, aby se to nemohlo stát. A takhle to, prosím, funguje ve všech státech, kde vládnou vlastizrádní, protinárodní a protilidoví politici. Ale i na těch volbách v Nizozemsku bylo z toho, Evropská komise tehdy byla z toho totálně perplex, protože Holandsko nebo Nizozemsko bylo vždy považováno za takový jeden ze základních
kamenů a pilířů Evropské unie a najednou tam začínají vyhrát lidé, kteří propagují vystoupení z Evropské unie. A proto jsem říkal, že tak podobné to je i v Německu. Zase jsem dneska jsem četl, že ve východním Německu je AfD nejsilnější stranou a celkově je druhou nejsilnější stranou. A to mají v Německu volby také až v roce 25. Ale už Söder volal o tom, že by v Německu ta vláda je špatná, kancléř Olaf Scholz je naprosto neviditelný a slaboučký, tak už jsem z německého tisku se dozvěděl, že už i tam se začíná volat po předčasných volbách. A tam to uchopili za správný konec. Protože vědí, že veškeré tříštění stran, těch vlasteneckých malých stran a hlasování, tak té jediné velké straně, která má šanci prorazit, tedy AfD, by to uškodilo. A tak se všichni rozhodli, že budou volit AfD. Jsou tam, také jsem četl, že tam mají některé výhrady, protože není na světě strana, která by se zavděčila všem. Ale je to správná cesta. A tady se budeme spojovat tím způsobem, že se spojí 3-4 marginální straničky, že půjdou do voleb společně, tak půjdou do voleb společně a nakonec zjistí, že budou mít 0,0 prd. Ale seberou část hlasů jediné straně, která má šanci se dostat do sněmovny, a to je SPD. Já osobně bych si velmi, ale velmi přál, aby se tam dostal i Jasan, těch odborníků, protože ti zjistili to, co jsem jim tady říkal, když jsme se bavili soukromně, že bez toho, aby se zapojili aktivně do politiky, takže nemohou nic získat. Takže proto to udělali, ne na to, že jsem jim to říkal, ale protože k tomu dospěli sami. Nicméně budou to mít velmi těžké, protože nedostanou, stejně jako nikdy nedostalo podporu SPD, tak nedostanou vůbec žádnou podporu v médiích. A je naprosto známé, že pokud není někdo v médiích, jako by neexistoval. Takže proto to budou mít velmi, ale velmi těžké. A tady je výhoda SPD, že to je dlouholetá parlamentní strana. Když spočítáme, že tam přišel Tomio Okamura i s Úsvitem, tak je to třetí volební období, to jsou už osílení politici a vědí, jak se to dělá. Takže moc bych si přál, aby tam v té sněmovně v tom 25. roce se objevila nějaká bratrská strana SPD, aby tam nebyla jako kůl v plotě, ale mám veliké obavy, že díky tomu, že se nedostanou do médií, záměrně se nedostanou do médií, to budou mít velmi, ale velmi těžké. Tak, jdeme na další dotaz. Pane Kapale, věřím, že vás potěší, že pan Svatoš prohlásil u pana Hájka, že děláte dobrou práci. A byl to odkaz na moji otázku vám, zda byste pana Svatoše pozval do Svobodného rádia. S úctou vám, Vašek V. Pane Vašku, vysvětlím vám to ještě jednou. Není zvykem, protože pan Svatoš je publicista. Vysílá si svůj kanál, je publicista. Není zvykem, aby jeden publicista zval do svého pořadu druhého publicistu. To není zvykem. Tam se zvou nezávislé osobnosti. Ale to nemá v podstatě žádný význam. Jo, takže to... Já jsem nikdy do svého rádia nepozval nikoho, kdo by publikoval s jednou výjimkou, a to je Pepa Skála, protože jsem ho zval do rádia ještě předtím, než vůbec existoval ten kanál Petra Bureše. Takže toho jsem sem zval a budu sem zvát dál, už jenom protože jsme na společné lodi, ale je to, jak říkám, je to velká výjimka. Jinak já publicisty nezvu, a oni o to také nemají zájem. Vemte si, jenom začal publikovat pan Stanislav Novotný, já jsem ho potom třikrát zval, jestli by si se mnou nechtěl popovídat, a třikrát mi řekl, že mu to nevychází, že nemá čas. A to jsem mu říkal,
Pane Novotný, řekněte si termín, já se přizpůsobím, já to udělám tak, aby vám to, aby to bylo podle vás. Ne, nemá čas, protože se to zkrátka nedělá. Tak. Dobrý večer, a co Koop, ten by vám nestačil? S pozdravem Monika S. Paní Moniko, Koop je italská firma. Má prodejny, které byly dřív českého nějakého řetězce, nebo já nevím, firmy, já nevím teď, jak se to jmenovalo, nebyl to Pramen, bylo to nějak jinak, ale ovládla to italská firma. Takže i tam samozřejmě k vám můžu do Koopu přijít nakoupit, to samozřejmě možná, že se tam uvidíme, ale je to taky, to není česká firma. Vlastník je italský. Jednota to byla, teď se si vzpomněl, byla to Jednota. A tam měla po panech městech a krámech měla své pobočky. Tady na Velké Dobré jsem viděl Koop, když jezdíme na vejlety na Berounku do Bránova, tak tam mají také Koop. Takže všechny ty obchůdky Jednoty, co dřív byla Jednota, tak sebrala ta firma italská a proto se to nemenuje Jednota, ale Koop. Ale je to v podstatě menší zlo než ty obrovské nadnárodní řetězce a snad nejhorší z nich je Lidl. Lidl si získal velmi velké, řekl bych, velkou návštěvnost proto, že se tradovalo, že má nejnižší ceny. Já jsem tam taky chodíval, přestal jsem tam chodit, nebo přestali jsme tam se Soňou chodit z toho důvodu, protože jsme zjistili, že on tam cpe výrobky, aniž by to oznámil, výrobky z ukrajinské mouky, jo, a všechny a další takovéhle, pak jsou tam mouka, je tam nejenom z ukrajinské mouky, teda z ukrajinského obilí, ale jsou tam i mouky z brouků a takovéhle věci. A tak jsem říkal, do Lidlu chodit nebudu a taky tam nechodím. Ale říkám, ten Koop je nejmenší zlo z těch velkých řetězců. Tak tady zase jeden, který je zablokovaný, se mi snaží nějak dostat, dopsat. Já nevím, proč to furt píše, když se na to nevidím ani. Dobrý večer, pane Kapele. Máte nějaké informace k léku Paxlovid, výrobce Pfizer? Podává se k léčbě covidu. Nejsem očkovaná, 3 dny se léčím paralenem a nemoc ustupuje. Mám obavu, ať si mě nespůsobím nějaký problém, protože nevěřím těmto lékům. Marta ze Severní Moravy. Paní Marto, já nevěřím, že to je covid. Já věřím paní doktorce Pekové, která tvrdí, že zatím se nerozšířili covid úplně nový, takže ten covid už zmutoval natolik, že to je chřipka. Tak jestliže se léčíte paralenem a nemoc ustupuje, tak je to všechno v pořádku. Já osobně bych si lék od firmy Pfizer nikdy nevzal. Žádný. Protože té firmě zkrátka nevěřím. A Soňa tady měla o tom pořad, kde zmapovala velmi podrobně, jaká svinstva dělal v Africe a zaplatil nejvyšší pokutu v historii farmaceutických firem, protože tam ničil životy mladých Afričanů. A od té doby, a byly to šílené věci, co tam Soňa zjistila, četla to tady nebo říkala o tom, takže já osobně vám můžu říct, že já bych si lék od Pfizeru nevzal. A zatím teda musím zaťukat na dřevo, zatím jsem po tom covidu, co jsem prodělal v roce 20, tak a to, ten byl síla. Já jsem dodnes přesvědčený, že kdyby mě Soňa dala do nemocnice, tak už jsem tady nebyl, ale dostala mě z toho sama přirozenými přírodními léčivy. Tak kdybych dostal nějakou tu chřipku nebo něco takového, tak to budu léčit jako paralenem, a nebo ještě lépe řečeno acilpirinem. A já jsem se totiž dočetl, že ten acilpirin je mnohem lepší než ten paralen. Ale paralen neškodí. Takže já osobně si myslím, že jestli se vám zlepšuje ten stav, tak to děláte dobře. A Pfizer nebrat. Tak další SMS-ka.
Dobrý večer. Jednota je čistě český řetězec. Jsou tam družstevní podílí, stejně jako za socialismu i před ním, jen se to dříve jmenovalo Včela. To Coop je jen obchodní značka pro mezinárodní družstevní sdružení. Například ve Francii nebo Itálii mají tací družstevníci většinu na trhu. Tak prosím nevymlouvat se, navíc v jedné takové, druhé největší nejmenované okrese máte značnou protekci. Zdravím, Petr S. Já o tom vím, že tam mám protekci, ale já jsem se někde dočetl, že to patří Itálii. Tak jestli to tak není, no tak je to dobře. Tak je to dobře, takže tam v té druhé největší nejmenované obci, nejmenovaném okrese, tak tam choďte nakupovat. Do toho, když je to družstevní. Tak ono se to nemenovalo Jednota, jmenovalo se to Včela, no vidíte, to jsem ani nevěděl. Tak mezi náma řečeno, pane Petře, já jsem o to nakupování nikdy velký zájem nejevil, protože já nakupuju strašlivě nerad. Takže jsem se poučil. Byla to Včela, ne Jednota. Tak zase další, který je zablokovaný. A ještě dodatek. Lidl a Kaufland jsou již delší dobu jedna spojená společnost. Monika S. No vidíte, tak o tom, že Lidl je německý, jsem věděl. Ale že se spojil s Kauflandem, to jsem netušil taky, protože jak říkám, já se o to nějak moc nezajímám. Ale musím vám popravdě říct, že obchodní řetězec, který nejvíc nenávidím, je Kaufland. Tady nakladně máme velký Kaufland, a někdy velice zřídka tam se se ňou zajedeme, především když si jdu vyzvednout léky, protože hned vedle Kauflandu je velká lékárna, která je dobře zásobená a já jsem odkázaný doživotně brát léky na srdce, tak když už tam jsme na tom parkovišti Kauflandu, no tak a pro ty léky tam jdeme, no tak jdeme vedle do toho Kauflandu. Ale můžu vám říct, že kdykoliv jdeme do Kauflandu, tak se mi tam zvedá žaludek. A nejenom žaludek, ale mně se tam i strašně špatně dýchá. A když jsme šli do Byly, tak ta Byla je tady u nás, je Byla ta je menší, tam to je v pohodě. I ten Lidl mi tak jako nevadil, dokud jsem se nedověděl, že to je největší svinstvo, v tom prodávají. Ale v tom Kaufladu, on je obrovský, a jestli tam funguje ta klimatizace nebo kýho čerta, nevím, ale mě se tam špatně dejchá, jsem tam celý nervózní a vzteklej, protože tam ten Kaufland, to je totiž obchod aspoň tady na Kladně, to je na Mariánském náměstí, tam kousek, tak tam, a jdete ráno, a jdete odpoledne, a jdete v sobotu, kdykoliv, tak je tam samý přestárlý člověk, ale přestárlý, který tam chodí ty dědové a babičky, si tam chodí spolu popovídat. A oni si s těma vozejkama, kde mají 2-3 věci malý, tak si stoupnou do té uličky a kecají tam a lidi se okolo nich protahují a strkají jim do těch vozejků. Oni jsou ještě steklé. Jo, anebo steklí ty dědové. A proto tam nerad chodím. Opravdu tam nerad chodím. To mě ani ten Lidl tak nevadil, jako mě vadil Kaufland. Tak pana Černockého, nevím, kdo to je Černocký, vyzvala paní Samková, ať pan Okamura kandiduje Evropského parlamentu, aby to tam provětral s tím, že radní Fiala jej doma dobře zastoupí, píše Vašek. Tak, s paní Samkovou zásadně nesouhlasím v mnoha věcech. V mnoha věcech. V některých věcech ano, ale v mnoha věcech s ní nesouhlasím a můžu vám říct, že bych si ji do rádia nepozval. To, co tady zaznělo, jestli to paní říkala, Samková, tak znova prokázala, že o politice nemá ani ponětí. Protože Tomio Okamura je vůdčí silou SPD. Pokud by zmizel do Evropského parlamentu a byl by tam zvolen, tak vypadne z české politické scény, naprosto vypadne. Není pravda, že by ho zastoupil Radim Fiala. Naprosto není pravda. Protože Radim Fiala je dobrý, je to místopředseda, je dobrý, ale Tomio je osobnost. Charismatický, je to osobnost,
který dokáže strhnout lidi. On není, on je živelná, on je živelnější. Já mu říkám, že to je samuraj politický. On do toho jde na plný pecky. Radim Fiala je diplomat. A diplomati nikdy nestrhli lidi. To museli být ti političtí samurajové. Takže já s tímhle tím naprosto nesouhlasím a vím o tom, že Tomio by o tom ani neuvažoval, protože oni tvrdí, že mají dost velmi kvalitních, a já o některých vím, kandidátech, které budou nominovat do evropských voleb. A já jsem přesvědčen o tom, že, nebo doufám, že příští rok v těch evropských volbách nebudou mít dva zástupce SPD, ale minimálně tři a pokud možno čtyři, protože ta jména, o kterých se jedná a které ještě nejsou představená, ta jména nejsou představená, ty by snad měl představit SPD 3. prosince, tak jsou opravdu velmi a velmi kvalitní. Jedno z těchto jmen, to můžu říct, je současný skvělý europoslanec Ivan David. Bude tady v pátek u mě, budeme se bavit o Evropské unii, ale ti další kandidáty představí SPD snad 3. nebo 5. prosince, teď si nejsem jistý. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Přeji krásný zasněžený podzimní dny. A chci k té paní Samkový, ano, ona rozumí právu a přesně jste to řekl, pane Kapale, tak jak to cítím i já. Kdyby šel Tomio do toho Evropského parlamentu, tak tam nic nerozhodne. Tam se potřebují dostat lidi, kteří budou prostě hlasovat ve prospěch strany, za kterou tam byli zvolení. A ne jako třeba za pana Babiše, tam jsou zvolení lidé a jdou proti českým zájmům, ano, ano. Proti zájmům, ano, ano, jo. Ano. Ale každopádně máte pravdu, je to naprostý politický nesmysl. A já se jenom obávám, zdali to není úmysl. Protože takhle naivní přeci paní Samková právnička, jak jste říkal, já docela úspěšná právnička, takhle naivní přeci nemůže být. A jestli já, je, mě to úplně zarazilo. Já ten rozhovor viděl a opravdu mě to tam zarazilo, pane Kapale. Jo? Úplně jsem si říkal, no tak holka, ale tam je to takový jako v nátlaku, oni mají snad jenom půl hodiny nebo tři čtvrtě hodiny vysílacího času a je to tam nějak napjatý, že tam ani nejdou moc otázky, jo? Tam jenom spíš povídala, ale řekla to tam, takhle to tam, jak psal posluchač, tak to bylo. Já že by věřím tomu, že to tam řekla, jinak by mi to nepsal přeci. No. A je to pravda, ale opravdu to je... Naprostej politický nesmysl. A ano. Při inteligenci paní Samkové se obávám. Když jsme to tam rozebírali, když jsme to minulý týden nebo kdy se rozebíral, když tam byl Tomia. Přesně tak. Jaký funkce Evropská komise a parlament má, jo. Tam se to přece rozebralo. Tam je, Pepo, ještě to zopakuju pro vás a posluchače, tam je velice nutné, aby se do té jediné provlastenecké frakce ze všech států Evropy, tedy ID, Identita demokracie, aby se tam dostalo od nás co nejvíce kandidátů SPD, tak, aby ta frakce ID měla tolik členů, že by mohla blokovat nesmyslné návrhy Evropské komise. No o to a tady jde. Už se to blíží, ano, už se to blíží, že já o přestávce, pane Kapale, jsem poslouchal Ivana Davida, že tam zase bylo nějaké hlasování a oni chtějí prostě zrušit tu suverenitu menších států, jo, z Belgie to vyšlo, nějaký belgický poslanec. A Franz Timmermans. On to tam říkal, že nakonec je dobrá zpráva to, že ten zákon prošel jenom o pouhých 6 hlasů.
což donedávna bylo třeba o 100 a více, jo, v tom Evropském parlamentu. A tady je ten, ta naděje, protože Wilders a všechno se otáčí, Slovensko, že jo, a tak dále. Teďka je přes pravděpodobné, protože vyhodili Fidesz z té lidové strany evropské, z té frakce, vyhodili nebo vyhazují teďka Smer ze socialistické frakce, takže by tyto dvě země by se mohly přidat k ID a navíc mají velmi dobře nakroceno k velmi krásnému velkému výsledku AFD do evropských voleb. A tam na rozdíl od České republiky, a taky jsem se o tom bavil minulý týden v pátek se Zdeňkem Chytrou, tam už totiž Německu jde naplno kampaň. A tady ticho po pěšině. Právě proto, aby se o to lidi moc nezajímali a nechodili k volbám. Jenomže ono teďka, kdyby opravdu se to v té Evropě otáčí, tak je docela velká šance, že ID bude mít velmi velkou sílu a že se může začít otáčet i evropská politika jako celek. A jako o to teďka jde. Ano. Jo, protože ano, ta se nerozpadne. Ta se nerozpadne, Evropská unie se nerozpadne hned tak. Uvědomte si, kolik je tam lidí, kteří se mají jak prasata v žitě za naše peníze. Evropská unie se, pane Kapole, rozpadne jedině válkou. Ne, já vám řeknu, jak se rozpadne Evropská unie. Evropská unie se rozpadne, jakmile první stát opustí z vlastního rozhodnutí Evropskou unii. To bude Británie. Ten kamín, ne, ten, ta odešla a ta je splendinky isolation, ta je za mořem. Já myslím kontinentální státy Evropy, jo. O té Anglii se to čekalo, že odejde. Ale nakročeno má hodně Finsko, to je velice naštvané. Teďka uvidíme, jak to dopadne v Holandsku nebo v Nizozemsku. Já jsem přesvědčený o tom, že jakmile vypadne jedna země, tak se to rozjede a začnou vystupovat další a další země. A především by se měly spojovat země střední a východní Evropy do jednoho svazku. Samozřejmě ano, je to... Ano, tak jak nás rozdělili po 89., tak jak to bylo zmíněno na začátku. To byl volný východní blok. Volný svazek suverénních států. Ano, ale ty se spojovat především, ty to řekl dobře. Ty se spojí jenom do volného svazku, to není spojení, to je spolupráce. Ale ano, vtahli by za jeden pro vás... A ty, kdyby společně vystoupili, tak to Evropská unie nepřežije. Uvědomte si, že ze západních zemí už drancovat Evropská unie tak nemůže, jako drancuje a její firmy a korporace drancuje východní Evropu. Vždyť nám nic nepatří, Maďarům málo patří, ty východní země, Srbsko, Chorvatsko, ty se rozdělili válkou, ty taky tam nic nemají. Tam ty další, Bulharsko, Rumunsko, Moldávie, ty jsou vydrancovaný stejně jako my. A jediná šance je, kdybychom se my takhle domluvili a vystoupili najednou. V tomhle tom já vidím naději. Jenomže Česká republika teď je v podstatě skanzenem probruselské liberální politiky v Evropě. Otáčí se to i v Německu. Otáčí se to v Belgii, jsou tam velké protesty, ve Španělsku, Portugalsko, ale my, naše vláda, proukrajinská a probruselská. Přesně tak. Teď to vidíme, jo, přesně normální člověk nebo normální lidé to prostě vnímají, co se děje v Evropě. A náš premiér řekne, že nemá kam ustupovat. Tak. Aby jsme se dostali zase dalším otázkám. Pane Kapale, ale ještě jsem se chtěl zeptat na toho Fica příjezd. Já jsem viděl třeba videa, že si podával ruku s Babišem, tamhle s tím. Má třeba Tomio nějaký video, nebo nějaký, jako že si... Nevím, ale Fico měl zájem, aby dostal na Tomia spojení, co jsem mu zajistil. Takže jestli se s ním setkal, to nevím. Dobře. To nevím. Děkuju. Mějte se. Naschle. Tak, jdeme dál.
Zdravím, mouku v Lidlu nekupuju ani nic, co tam dodávají Poláci, ale kvalitní dvanáctka z českých pivovarů za 8,90 je bezkonkurenční. Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro nebrat. Tak nevím, já tam, říkám, do Lidlu nechodím. Ale to je teda, to je fakt, že teda takhle laciný pivo, protože my si taky občas dáme pivo po obědě, jedno pivo pro tři lidi, tak když ho kupujeme v Bile, tak tam takhle laciný není, to je pravda. Tak jdeme další telefonát. To je fakt, že teda takhle... Stíšte si rádio, prosím, dobrý večer. Eva, dobrý večer. Měl jste pravdu, pane Kapal, to se taky kdysi jmenovalo jednota, někde jednota, někde včela. Aha. Takže jste měl taky pravdu. Děkuju. Já jsem měl zafixováno, že tam v těch vesnicích okolo Boleslavy, co jsem dřív jezdíval, tak že tam byly jednoty všude. Ano, ano, tady u nás na Moravě taky to byly jednoty, ano. No, včelu ano. Jsem tam právě nikdy neviděl, proto mě to ani nenapadlo. No, tu jsem taky neviděla nikde, akorát jsem o tom slyšela, že snad to někde je, ale jednoty to, ano, to bylo skoro všude. No. A oni byli takový stejný modrý, takový jako modré, jo, ano. Modrý ty skla tam byly na těch jednotách. Ano, ano. A ještě jsem četla včera, teď nevím přesně včera nebo dneska na novinkách, podle nového, nejnovějšího teďka průzkumu, myslím, že to dělal STEM, že SPD už přeskočila od S, je na druhém místě. Ano, ano, ano. Ale za prvé tam je SPD sama za sebe, má přes 12% hlasů. Ano. Já si myslím za prvé, že má daleko víc, a za druhý si myslím, že kdyby se to spojilo, že jsou spojení s Trikolorou, takže by si to druhé místo za ANO upevnili. Je tady veliká, ale veliká škoda, že Andrej Babiš, i když ho Tomio veřejně ve sněmovně vyzýval ke spolupráci, že ten Andrej Babiš na to neslyší. No, tak hnedka však paní Dostálová, mám to kvědom, jestli se nepletu to jméno, prohlásila, že je pro ně nepřijatelná SPD se spojit, jelikož jsou proti vystoupení z EU a to ANO zásadně odmítá. Takže, no jistě, uvidíme, protože bez EU by Babiš neměl tolik peněz, co dostává na dotacích. No právě. A ještě mě překvapilo, sice jsem volička SPD, ale taky poslouchám i pana Reichla, jak má v neděli vždycky pořad večer v 18 hodin. A velice mi tam překvapilo, on říkal tam jednu větu, že pokud by byl zvolen do Evropského parlamentu, takže to tam tak přímo řekl, takže by tam řekl jim odplít, co si o nich myslí a pak by složil mandát a pracoval by tady pro Českou republiku. Tak nezdá se vám to nějaké divné? Nejenom, že se to zdá divné, ale vypovídá to o naprosté neznalosti. No. Protože Ivan David tam je a ty jsem se tady bavil soukromě, tak on říkal, že on je poměrně známý, Ivan David, jo? A že tam dostane jednou za čas prostor k minutu. A pokud by nehovořil k tématu, že mu nenechají ani tu minutu mluvit. Takže no, pokud by si pan Reichl myslel, že jim tam něco řekne odplic, tak se hluboce, ale hluboce mýlí. On by totiž vůbec nedostal slovo, jako jednotlivec. Ale svého času si vzpomínáte jistě, jak tam hovořil Farač, nebo hovoří tam i docela razantně ta Sarha Wagenknechtová, nebo i bulharský europoslanec. Takových tam bylo odvážených více a on si pan Reichl myslí, že oni tam budou na něho čekat a něco se změní. Když tam byl Nigel Farač, tak to byl předseda klubu a ty mají další dobu. Jo, předsedové, to je to, jako u nás na parlamentu. Jo, ale ti řadoví poslanci tam mají jednou za čas minutu. Já tady v pátek budu mít pana doktora Davida, tak zavolejte v pátek, on vám to vysvětlí. Já se ho na to teda zeptám, jestli si na to vzpomenu, když tak zavolejte. Já to chápu, ano, já to vím, jak to myslíte. Akorát jako mě překvapilo prostě ten soloslet, že říkal, no já jim tam řeknu, co si myslím a pak složím mandát.
jako, no tak to nevím, jako od právníka to mě jako tak jako překvapilo docela. A půjdu pracovat pro Českou republiku, tak to je přece zbytečné. Oni v tom Europarlamentu taky žijou, že jsou, tam dělají to, takže nepotřebují někoho, aby jim... Já teďka nevím, jak to je s těmi, já to budu muset zjistit, ale vím o tom, já jsem dneska pozval na příští pondělí, tedy za týden, na místo pořadu na dopisy posluchačů, tady budu mít pana Petra Macha, někdejší předseda Svobodných, a tento je jediný člověk, kromě Tomia Okamury, který složil mandát, ale on složil mandát přímo v Bruselu, když šel do těch firm. Ano, to vím. A já se ho budu ptát, jak to je s těmi platbami doživotními, jestli se to na to vztahuje nebo nevztahuje. Aha, to nevím. Jo, to může být, no, to je zajímavé. Protože no, já jsem se domníval, že dostávají ty důchody takzvané, ty europoslanci, až jenom pokud jsou tam dva mandáty, ale pak jsem byl poučený Ivanem Davidem, že už po prvním mandátu dostávají nižší ty peníze, ale dostávají je furt. Jo, proto se tam každý chce dostat. Nevím, zdali se ta výsluha týká i tomu, když složí mandát. Budu se toho pana Macha na to zjít pondělí za týden ptát. Tak to jsem sama zvědavá. To jsem zvědavá, co řekne na to. Ano, já taky. Takže dobře, tak hlavně, ať SPD ještě více posiluje. Ano. Tak jo, díky moc. Dobrou noc. Dobrý večer k Paralenu. Pozor, neškodný není. Obsahuje paracetamol, ten ve vyšších dávkách ničí játra. Nesmí se dřív než po 4 hodinách brát a jen omezenou dobu. Byl před časem případ mladíka, co bral vysoké dávky a museli mu transplantovat játra. Bylo to tehdy i ve zpravodajství. Spotřební družstvo se jmenovalo na většině území Jednota. V Praze to pak bylo obdobné a spolupracující včela Jirka z Pardubic. Takže potvrdil mi tu informaci. Samozřejmě ten Paralen se bere jenom po dobu té nemoci a omezeně, to je celkem jasný, nikdo nebude brát Paralen třeba měsíc na je pořád. To ne, to se bere jenom občas. Takže, ale já, máte pravdu, ten paracetamol je škodlivý. Proto jsem říkal, že už jako některý, aspoň můj doktor mi místo Paralenu doporučoval acilpirin. Obyčejný acilpirin, že nejenom ředí krev, ale že je lepší než tenhle ten Paralen. Ale každopádně je určitě lepší Paralen, pane Jirko, než brát nějaký Cyrite od Pfizeru. Já tomu Pfizeru nevěřím. Tak. Dobrý den, chci vás také pozdravit. Paní, ať si dá dva Paraleny a zázvor s medem. A máte pravdu, v Kauflandu jsem dneska chytil nerva a srágory z Německa nekupuju. Zdravíčko, ať se daří, Zdeněk z Prahy. No, mě tam ten nerv v tom Kauflandu chytá pokaždý. Kdyby tady seděla vedle mě Soňa, tak vám to potvrdí, že říká, kdykoliv jdeme do Kauflandu, tak seš naštvaný. Ona to říká jinak. Jo, to sloveso. Já ten Kaufland opravdu nemám rád. Na mě to tam působí špatně. No. Tak mu ještě jednu SMSku a budeme muset končit. Včela se to jmenovalo po válce, pak se ty družstevní prodejny sjednotily do jednoty. Teď se obchodně připojili i s družstevním obchodem i na západě kvůli výhodným nákupům a čelením Hitler marketům. Ceny už jsou dnes výhodnější než při problém Kauflandu. Stačí se přesvědčit. Tak už nebudu otravovat. Pane Petře, neotravujete, díky za informaci. A asi se tam s vaší paní uvidím. Já se tam pojedu podívat, když nebudu chtít jet do toho připítomného supermarketu. Protože tady u nás nemáme kde nakoupit, jenom u Vietnamců. Já vůbec nic nemám proti Vietnamcům. Jenomže já jsem si tam tenkrát šel koupit rohlíky, protože nám došly rohlíky a je to tady blízko, nic jiného jsme nepotřebovali. Tak jsem si ty rohlíky a idiot nebo ne to strčil do toho pytliku a přišel jsem domů a oni byli tak hodní akorát na strouhánku, že byli tvrdý. Pak jsem si tam šel koupit, zjistili jsme, že Soňa vařila v oběd a neměli jsme, najednou jsme zapomněli koupit knedlík.
Takže Soněrka, já udělám, říkám, prosím tebe, nedělej se s tím, to je dřina dělat knedlíky, já tam skočím, je to tady kousek vedle z rybníka. Tak jsem tam šel a ta zase blbec. Chlap, když jde nakupovat. Já jsem tam viděl knedlík, vypadal dobře, jak jsem ho vzal. Já jsem ho přinesl, já ho otočil a z druhou stranu říkal, jsi se nedíval, já pám, ne. Ach se podívej, ten byl plesnivej. Takže asi tak. Vážení přátelé, zítra od 19 hodin tady bude vám velmi dobře známý bezpečnostní expert Jan Skalický a máme na pořadu velmi zajímavé téma. Kdo nejvíce škodí českým občanům? Vláda. O tom se budeme bavit zítra s panem Skalickým od 19. hodiny. Ode mne je to vše, přeju vám krásný pondělní zasněžený večer, protože tady padá sníh a zítra se budu těšit na slyšenou. Dobrou noc. A teď tu zmiňovanou nádhernou píseň Modlitba od sourozenců Urlichových. Na dobrou noc.